nějaký taxík. Co? Je tam nějaký ukáž? Zasměj se na kameru. Eriku Engleber. Eriku, to je pro tebe Engleber. Taxi! Holky, jsou tady jenom 4 taxíky. I love you, Erika. Pro každou jeden. Serka je lesba. Jo, já jsem na Eriku. Tam si policajti. Jsme Juliet, to bys byla Juliet. Taxi! Teda svolej. Šup. Taxi! Dělej teraz. Jak se to mám? Jak se to mám takhle? Taxi! Stáčem. Sweet boy, I just wanna make Ne. Já už musím už mluvit. nás prosím domů. Jo. Teraz ještě za kolik? Za kuřbu. Za 30. Si váží jako. Dobrý večer. Chtěla si Ne.